Zdravím vás, priatelé. Dnes se budeme rozprávať s filmárkou Ester Brimovou, s kterou se spájáme do LA. Los Angeles, samozřejmě. A pani Brim, vy jste pracovali na exkluzivní pozici v Netflixe. Ako jste se tam dostali? No, já vždycky říkám, že skoro náhodou jsem se dostala do Netflixu, protože... Ta příležitost přišla ve chvíli, kdy jsem vlastně pracovala na mým posledním dokumentálním filmu a vyloženě jsem práci nehledala, ale ve stejnou dobu mi skončila pozice v Lionsgate úplně náhodou a já jsem jen tak poslala svoje resume nebo jak tomu říkáte CV a na, do různých společností. Popravdě se ani nepamatuju, že jsem poslala jedno do Netflixu a tam moc se mi právě ozvali, že pozice se otevřela víceméně na přesně to samé, co jsem dělala v Lionsgate. Takže během pár týdnů, kdy, kdy jsem vlastně dokončovala film a jezdila po festivalech, jsem taky dělala pohovory pro Netflix a pak jsem tam začala. Takže může se běžný smrtelník tunak z našich zeměpisných širok tam dostat, alebo jste měli nějaké štěstí, alebo nějaké superschopnosti? Superschopnosti určitě. <laughs> Ale myslím, že to bylo hodně o štěstí, o tom, že v tu chvíli prostě hledali někoho, kdo dělá přesně to, co já jsem dělala. A znám spoustu lidí, co vlastně se do Netflixu snaží dostat několik let a nepodaří se jim. A nevím, jestli by se mi podařilo tam dostat zpátky. Takže možná to bylo o štěstí, možná to bylo o tom, že zrovna v tu chvíli jsem you know, disponovala těma věcma, co oni hledali, ale vyloženě jsem zas tak moc nehledala. Takže tam byl takový ten čas, protože jejich pohovory trvají hrozně dlouho a někdo, kdo potřebuje práci okamžitě, třeba tři, čtyři měsíce můžou trvat pohovory, takže to není vyloženě pro člověka, který musí najít práci teď hned. Vy jste mali takovou poměrně specifickou pozici, můžete nám to trošku vysvětlit, lebo jaký když jsem čítal více rozhovory s vámi, tak tomu úplně až tak presně nerozumím. No, popravdě, abych vám řekla, tak já jsem ani nevěděla, co to je za pozici, když jsem tam začala, protože ta pozice, když jsem o ní dělala ty pohovory, měla být hlavně v postprodukci, což jsem dělala. Já jsem dělala jako asset manažera, videomanažera digitálních prvků v postprodukci. A hodně jsem, you know, hodně jsem přebírala různý video záznamy z různých filmů a kontrolovala to a posílala to dál třeba do střihacích studií. Ale když jsem se konečně dostala do Netflixu, tak tahle pozice, co se tam stává velice často, už už ne, tam nebyla potřeba, nebo prostě oni změnili organizaci. Takže místo abych zůstala v postprodukci, tak já jsem šla dělat a uh, manažera nebo asset manažera do Screenings, neboli v jakýkoliv média, který šli do kin na představení a uh, promítání. Takže trošku trošku jinde než postprodukci, jelikož jsem vlastně připravovala všechny možné videoprvky do kin. To je těž velmi zajímavé, že v streamovací platforme, v největší streamovací platformě, vy jste vlastně pracovali na takom tom offline ovém uh, vlastně jobe. Co bylo teda konkrétně vašou úlohou? Co jste robili? Akým způsobem jste pracovali na těch premiérách a tak dále? Tak já si pamatuju, že vlastně můj první Assignment byla show Sabrina. Nevím, jestli hodně na ní lidi v Čechách koukají. Tady v té době byla hodně populární a byla to hodně moje populární show. A víceméně, co Netflix hodně v té době praktikoval, když začala nová sezóna, nějaký show nebo nový film, tak pro ten talent a pro ty režiséry a pro všechny, co prostě na tom pracovali, udělali um, screening jako v kině. Takže vlastně ten samý file nebo ten samý video, co se dával na Netflixe, musel vzít a musel se upravit, aby hrál dobře v kině. Co se týče zvuku, co se týče barvy, co se týče toho formátu. Takže my jsme převzali můj tým, bylo pět lidí. Já jsem dostala teda tuhle Sabrinu a převzala jsem prostě z postprodukce tento file a musela jsem ho ne osobně připravit, ale dopravit do. Deluxe, kde ho připravili na to naše promítání? A já jsem vlastně celý ten proces tam to kontrolovala, jestli jsou ty barvy správně, jestli titulky jsou tam, jestli zvuk někde nevypadá, jestli se nezměnila barva. A víceméně si ten talent a režiséři prostě takhle si to představí, protože, jak říkáte, ironicky to všechno točejí pro streaming platform a ne do kina. A v tom kyně to pak vypadá hrozně jinak a někdy jsou, ten talent je překvapený milé a někdy taky ne. <laughs> Rozumím. Co vás nejvíc překvapilo, lebo přece Netflix je taky meet me opradený zaměstnavatel, tak co vás konkrétně tam nejvíc překvapilo, když jste tam přišli? Já myslím, že mě tam překvapilo úplně všechno, protože jsem úplně nebyla připravená, jak jinak Netflix funguje. Já jsem to slyšela od lidí, ale jak říkám, jelikož to nebylo tak nějak na mém obzoru, že jsem se tam chtěla vyloženě dostat, tak jsem přesně nevěděla, jak oni fungují. A, a tyhle ty jejich změny časté a reorganizace, a to, že to jsem pak slyšela od lidí potom několikrát, že vlastně se to mění tak rychle, že ta pozice, na kterou tam jdete, už prostě neexistuje v okamžiku, kdy začnete. Nebo váš šéf, který s váma dělá všechny ty pohovory, vlastně už tam není, když vy začnete. Takže to, jak se to tam všechno hrozně rychle mění, a nic není stálý, nic, nikdo a žádná pozice, to mě jako docela šokovalo, ale já mám ráda změnu a já si v tom vyžívám. Mě většinou všechno přestane bavit po třech měsících, takže to, že se tam všechno takhle měnilo, se mi vlastně líbilo. Co uh, se týká těch zaměstnaneckých benefitů, tak najčastější, a myslím, že tu v našich zeměpisných šírkách, Uh, je častokrát to voľno, ktoré si vy vlastne môžete dať, kedy chcete, na ako chcete, to tam naozaj tak funguje, alebo je to tak, že přece len tí uh, vaši supervisory, ktorí sú nad vami, vám povedia, počúvaj ma, STR, teraz ide nejaký film, teraz si to voľno dať nemôžeš, počkaj chvilku a tak ďalej, alebo môžete povedať aj v uh, najväčšom pracovnom búme, že proste si zoberiete voľno a nechaj to tam padne na hlavu. Ne, opravdu to tak fungovalo, v našem týmu jsme si museli akorát mezi sebou dohodnout. To znamená, nemohla jsem uprostřed něčeho, co jsem připravovala, odejít a nikomu nic neříct. Musela jsem prostě ten projekt někomu předat. Se všema informacemi, se všema kontaktama. A tak tam nějak tak fungovalo, že prostě by člověk měl dát lidem vědět dopředu. Takže když jsem věděla, že si na Vánoce budu chtít vzít volno nebo na své narozeniny, tak jsem jim dala vědět o pár týdnů nebo i dopředu měsíc, když jsem to věděla. A připravila jsem ty moje projekty tak, abych je mohla lehce předat. Což kolikrát v našem týmu bylo, že už jsem si pak poslední týden třeba nic nového nebrala, abych nebyla uprostřed něčeho. Um, v našem týmu to tak fungovalo. Nemůžu mluvit za celý Netflix, všude na světě si opravdu to tak funguje, ale musím říct, že první z našich různých schůzek, co jsme měli uh, s Netflixem, tak vždycky říkali, ano, tohle volno si opravdu můžete vzít kdykoliv a jak chcete a nikdo to nebude kontrolovat. A nikdy jsem nemusela za šéfem chodit a ptát se, jestli si to volno můžu vzít. No, Netflix uvádza, co se týká volna, ale asi nějak pět slov, že berte si volno, tak to je jako ta oficiální firmná policy, že není tam uh, dané nič jiné. Ale je to skutečně volno? keď vám platí a slušné peniaze, k tomu sa dostaneme, ste v nejakom top týme, musíte některé veci dokončit a tak ďalej. Uh, že naozaj jako keby nič nerobíte? Něje to len tak, že, dobře dajme tomu, si idete někde na výlet, ale i tak stále jste tam na notebooku, stále jste online, alebo nad tím rozmýšláte, že to ani v skutočnosti volno je a je to taký, vůzok, taký chytrý ťah té spoločnosti, aby uh, vyžmíkal z toho zaměstnance ještě víc? Já musím popravdě říct, že když jsem si vzala jedno z, z takových voln, což byly asi dva, tři týdny, protože jsem právě cestovala do Čech, tak jsem opravdu to volno měla. Mě, jako řekla jsem mýmu týmu, že nebudu vůbec dostupná, že budu vlastně i mimo prostě hodiny, kdy oni budou v kanceláři. A ne, neotevřela jsem laptop, ani telefon, ani popravdě nevím, jestli jsem jim dala nějaký spojení v případě emergency. Myslím si, že ne. Uh, to volno bylo, ale je to takový, že Sice když si to volno řeknete, že ho budete mít a připravíte si to a tak ho máte, ale jinak vlastně, když si to neřeknete, tak pracujete 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. To znamená, že nemůžete ani říct, tak se je 6 hodin večer, do domů a večer nepracuju. Pokud si to neučíte, že to je vaše volno, tak pracujete. Lebo viacero společností se právě snažilo toto, tuto policii ohledně volna vlastně replikovat a nefungovalo jim to. Ako je to možné, že Netflixu to funguje a jiným spoločnostiám také to něco nefunguje? Myslím si, že z několika důvodů to funguje v Netflixu. Za prvé, aspoň v té době, kdy já jsem tam byla, tam měli opravdu hodně lidí. To znamená, že jedna pozice byla pokrytá dalšíma dvěma, třema lidma. A když se ty lidi takhle mohli dohodnout, tak tam nikdy nemohlo nastat, že tam nikdo nebyl. A to samozřejmě spojený s tím, že Netflix má je hrozně bohatá společnost. Oni mají prostě že ty peníze, které můžou do toho svýmu týmu dát a těm lidem nabídnout. Nejenom, že, jich, že si můžou dovolit mít hodně pracovníků, který vlastně zájemně sebe pokryjou, ale můžou ohodnotit ty nejlepší lidi tak, že ty lidi to nezneužívají, že nechtějí tam nebýt nebo si vzít volno, kdy vlastně ho nepotřebují. Opravdu si ho berou většina lidí. A si ho bere, že to mají naplánovaný, že to mají ošetřený a když se vrátí, tak pracují na 150%. A jak říkám, není tam možnost, že si večer jdete na večeři a nejste na spojení. To zase funguje přesně obráceně, že v pracovní době je, pracovní doba je pořád, když nemáte volno. Rozumím. Akým způsobem tam teda hodnotia, sa hodnotí ten váš výkon, lebo aj vy ste, myslím, v jednom rozhovore povedali, že ste s vašou nadriadenou vlastne málo komunikovali, hej. Ten šéf Netflixu sa píši tým, že on napríklad za čtvrt rok nespraví, že žiadne rozhodnutie, hej, že všetko to tam robia ľudia pod ním. A akým spôsobom je tam teda vykonávaná kontrola tej vašej výkonnosti, keď teda chcú mať z toho takú top spoločnosť? Um, hodně, hodně ten Netflix, myslím, spoléhá na to, že ty lidi, co tam má, um, se postarají, že to funguje. To znamená, že oni neberou žádný začátečníky, neberou nikoho, kdo o tom biznesu nic neví. Myslím si, že berou lidi, kteří, a i, i, i to vlastně kolikrát se ptají už na těch pohovorech. Jestli prostě můžete pokračovat v práci, která je vám daná, bez toho, abyste aby vás na nás někdo dohlížel, abyste měli 110 otázek, jestli si to můžete všechno zjistit, když něco nefunguje, jestli si to můžete sami spravit, opravit, zařídit, abyste nespoléhali na nikoho jiného, jenom na vás. A sama sebe tu práci dělat. A myslím si, že kolikrát ten šéf neví vlastně, co ten jeho tým dělá, jenom ví, že má takový lidi, že to dělají. Rozumím. Uh... Ďalšie z tých benefitov, o ktorých ste hovorili, samozrejme, to sú také ty čisto americké veci, nejaké životné poistenie, plné zdravotné poistenie, hej. To je taká bežná vec zrejme pri tých spoločnostiach, ale tam boli aj iné benefity. Napríklad, čo sa týka jedla, ste tam mali profesionálnych kuchárov, prípadne všetci zamestnanci môžu využívať nejaké Netflixové súkromné triskáče alebo niečo také som čítal? Ano, je to pravda, těch benefitů, v Netflixu bylo, já jsem ani všechny nevyužila, to byl prostě celý list. A je to popravdě jiný než v jiných amerických společnostech, protože tady právě je velice. Není to časté, že společnosti vám nabídnou perfektní zdravotní pojištění a životní a jakýkoliv jiný benefity. Je jich vlastně minimálně. Takže nejenom, že Netflix jako americká společnost nabízel já jsem kolikrát říkala, že to je vlastně jako v Evropě, že máme placený dovolený a že máme všechny tyhle ty zdravotní pojistky hrazený, protože to opravdu v Americe možný není, ale všechny tyhle ty navíc věci, které, vlastně nikde jinde nejsou. Celý patro, prostě byla kafetérie, ale to bylo jídlo, člověk by řekl, že lepší než v jakýkoliv restauraci a teď různé kuchyně, teď se to měnilo, um, Myslím si, že takovéhle věci prostě přiváděly ty lidi, co tam pracovali, k tomu, že do té kanceláře se těšili, že tam chtěli jít. Protože tohle bylo i před COVIDem a my jsme vlastně měli tu možnost pracovat odkudkoliv. Tak když jsme nastoupili, dostala jsem laptop a iPhone a práci se mohla dělat kdekoliv. Vůbec jsem nemusela vlastně v tom Netflixu být. Všechny schůzky byly takhle přes Zoom, taky nebo přes Google Video, takže tam člověk osobně nemusel být, ale prostě těch věcí, co v té. Kanceláři sami o sobě byli, na každém patře byl bar, což v americké společnosti vůbec není uh, běžné. A každý den byla nějaká akce, promítání něčeho nebo párty, nebo prostě hrozně moc i věcí, že lidi z té práce jakoby ani nechtěli odejít. A, a myslím, že to byl právě jejich ten plán. Čím víc jste tam zůstali, tím víc jste vlastně pracovali a a nikdy jste volno neměli, pokud jste si ho nenaplánovali. A co se týče toho soukromého letadla, to prostě, myslím, Netflix měl jedno nebo dvě, ale když jste si ho s týmem zabukoval na nějaký pracovní výlet, tak jste prostě mohl letět z Los Angeles do San Francisca nebo kam prostě jinam jste potřebovali na tyhle ty meeting. Takže já jsem s ním nikdy neletěla, Plánovali jsme to jako tým, já pravdě létání vůbec ráda nemám, tak to mě moc nelákalo, ale lidi to používali velice často. To si vím představit. Další uh, z těch zajímavých, no nevím, či bych to nazval benefitov, ale boli tě nějaké ty útraty. Uh, tam vlastně, keď ste na nějakou pracovnú věc utratili méně ako 75 dolarů, tak to nikdo nekontroloval. Uh, Víte, naozaj v každej organizácii sú. Uh, nějaké zhnité jablka, kde pracuje dostatočné množstvo lidí. Uh, Většinou o někom bude být, taky to něco zneužíval? Myslím si, že asi zneužít se to dá lehce, pak záleží, co vlastně definujeme jako pracovní útrata a co ne. Uh, Netflix jako společnost hrozně nabádal svoje pracovníky, aby se setkávali s kolegama, aby se setkávali s klientama, aby je brali na večeři na jakýkoliv akce. Takže tohle všechno vlastně bylo součástí té jejich kultury, že chtěli, aby lidi se spojovali s těma klientama i ve svém volném čase. A to samozřejmě lidi dělali, když věděli, že to bude všechno uhrazený. Že jo? Takže hodně lidí. V Los Angeles speciálně je spoustu velice luxusních restaurací a lidi vlastně spojili třeba svoji lásku k jídlu nebo k drahým vínům s tím, že pozvali lidi, s kterými pracují a všechno to šlo vlastně na Netflix, na Netflix útratu. Já jsem byla na hodně takovýchhle akcí a musím říct, že ty lidi, co tam všichni byli, vždycky mluvili o práci. To stoprocentně. Protože myslím, že ten Netflix vás tak pohltí, že už se snad nedá ani mluvit o něčem jiném. Ale popravdě řečeno, byly některé ty akcie nutné, možná ne. Mm -hmm. ne. Rozumím. Uh, jeden z těch asi největších benefitů, možná který by nejvíc lidí úplně zajímal, je plat. Uh, já jsem sa dočítal, že nejnižší najnižší plat je tam nějakých 50 tisíc dolarů za rok a najvyšší možno až 600 tisíc. Toto je na štandard zrejme aj na USA. Povedzte, že akú rolu v rozhodovaní hrají tam ty peníze? Myslím si, že já opravdu nevím, jaký tam je nejnižší nebo nejvyšší plat, protože ty pozice jsou tam různý. Ale myslím si, že Netflix dává tolik času do toho, aby našli toho pravýho kandidáta pro tu pozici nebo pro svoji firmu celkově, že když ho najdou a ten kandidát prostě všema těma dle pohovorama projde a chtějí mu nabídnout pozici, tak já si myslím, že jakýkoliv peníze si řekne ten kandidát, ten profesionál, tak oni Nejenom, že, že, že mu tyto peníze dají, ale ještě je trošku nadnesou, aby mohli říct, že nabídli víc. A prezradíte nám zhruba, že v akej částce se pohyboval váš plat? Um, nechci vyloženě dávat žádný konkrétní čísla, ale můžu říct, že to bylo skoro třikrát tolik, co jsem kdy předtím vydělávala. Bylo to sedmciferné číslo v dolároch za rok? to znamená či šestciferné pardon 100 000 a viac? Šestimístné, ano. Rozumím. Uh -huh. A rozumiem. A, a aj napriek vlastne všetkým týmto benefitom a tak ďalej ste povedali skôr že táto práca sa hodí pre ľudí mladých, ľudí bez záveskov. Prečo? Prečo keď je takéto úžasné prostredie a tak ďalej, vše vše sice dobře makáte, v práci čas, ale prečo to nie je vhodné pre nějaký rodinný život a tak dále. No, myslím si, že to je hlavně kvůli tomu, že to pracovní nasazení, když nemáte volno, je víc jak stoprocentní. Že prostě vlastně v té práci jste pořád a nemáte jiný život. Takže když máte večer nějakou schůzku nebo oběd, večeři, nebo, tak je to pracovní s lidma z práce. To je jediná věc, že ať si můžete jakýkoliv tyhle akci zorganizovat a pozvat kohokoliv, tak samozřejmě tam nemůžete mít rodinu. To, to, to už pak se moc nepočítá jako pracovní a, a, pracovní schůzka. Takže prostě v době, kdy jste v práci, což je celý den od... Třeba jsem měla mítingy ve tři ráno a v půlnoci jsem ještě furt pracovala, takže nevidíte nikoho ze svých soukromých kontaktů. Rodinu, rodiče, děti, kohokoliv. Prostě um, na to tam čas není, takže je to taková a trošku takový boj pořád, jestli si nemůžete si brát jedno každý měsíc, nebo můžete, když budete chtít, ale vypadnete z toho, co se ve vašem týmu děje nebo si můžete vzít dva měsíce volno každý léto, ale pak deset měsíců nikoho ze svých rodiny nevidíte. Nemůžete mít třeba domácí mazlíčky, že jo? protože nemůžete si je brát do práce a nemůžete si je brát na business výlety nebo kamkoliv do restaurací. Takže proto říkám, že ta práce, kdyby mi bylo 18 a takovou práci bych dostala, tak by to bylo fantastický, Ale právě v 18 vám zase takovou práci nikdo nedá. Mm -hmm. Takže je to tak, že oni v úvodzovkách těch mladých lidí vyžmíkají z energie a když se prostě posunout dále, chcou žít ten normální život, tak z té společnosti odcházejí. Je to to taky běžný kolobech? Myslím si, že jo. Myslím si, že já jsem tam z těch lidí, já jsem tam byla asi rok, ten rok mi úplně stačil, musím říct. A po třech měsících už jsem si říkala, jak já tady kdy skončím, protože to, to se velice těžko se tam končí, protože kvůli všem těmto benefitem, ale na druhou stranu si člověk říká, a to je nekonečný, že jo? Prostě člověk žije tou prací. A ty lidi na mém týmu, když já jsem začala, tak to byl úplně nový tým. Tam snad nejdéle byl někdo jenom čtyři měsíce. A když jsem odcházela, tak v tom týmu byli zase asi jenom jeden nebo dva lidi. Takže to bylo v mé velké blízkosti. Znám lidi, co tam jsou déle. Myslím, že nejdéle, co jsem se s někým bavila v té době, tam byl někdo snad šest let, pět nebo šest let. A to mě teda přišlo neskutečně dlouhý. Vy jste vlastně umelkyně, pracovali jste v korporátě, ale v takom trošku netypickém korporátě. Bylo to skôr také, nazvíme to, priaznivé prostředí pre umelkyňu, alebo to skôr by bylo pre takého korporátného člověka, který má rád tabulky a tak dále. Protože nevím, nevím, z toho, čo jsem doteraz navnímal, nevím. Asi myslím, že záleží, v jaké funkci tam jste, protože tam samozřejmě pro Netflix pracují lidi, co jsou um, accountant, že? co jsou dělají účetnictví. A ty možná pracují úplně jinak, než já jsem pracovala, než pracoval můj tým. Mě velice vyhovovala ta moje pozice a ta moje práce, asi protože jsem tvořivý člověk a nemám ráda furt to samý. A tohle bylo pořád něco jiného. Každý týden jiný titul, jiná situace, jiný lidi. To mě hrozně vyhovovalo. Nevím, jestli to je jiný, když jste v jiný pozici. Tam. A, a asi, asi, možná jo, a pak je to vlastně asi dobrý místo pro každého. Ale vím, že jsem pracovala s pár lidma, který vlastně vyloženě tuto kulturu moc neměli rádi. Že od nich bylo očekáváno, že prostě se budou ve volném čase, ve volném čase věnovat furt práci, nebo budou se setkávat s lidma, a chodit do restaurací, nebo na nějaký koktejl. To, to mě vůbec nevadí, naopak, ale jsou lidi, kteří tohle prostě nemají rádi. A chtějí mít prostě klid a nechtějí se večer nějak jinak už angažovat nebo ve svém volném čase. A pro ně to teda asi určitě není. No. pojďme ještě k zakladatelovi a vlastně šéfovi Netflixu, Reedovi Hastingsovi. on naozaj z těch rozhovorů vyzněvá jako taky velmi příjemný člověk, filantrop, který se hrdí tím, že na vzdělávání už dal stovky milionů dolarů a že čím víc on zarobí, tím víc do toho vzdělávání dá a tak dále, že chce prostě posouvat tu společnost. Je taký to v aj v skutočnosti alebo je to len taká mediálna maska? Já si myslím, že Reed opravdu je takový, opravdu je takový, jak říká. Já jsem nikdy nedělala, já jsem byla ve velkých studiích předtím, nikdy jsem neměla šanci potkat někoho, kdo to studio vlastnil nebo Vůbec někoho, kdo byl o něco vyšší pozici než já jsem. A Reed byl. Prostě, já jsem ho za tu dobu, co jsem tam byla, jsem s ním byla v kontaktu několikrát. Ne osobně, ale protože on tam prostě je. A když se s, s ním chcete setkat nebo zúčastnit se nějaké akce, kde on je, tak prostě tam můžete přijít. A já jsem jako o něm moc nevěděla předtím, když jsem, než jsem začala v Netflixu. Já jsem byla spíš divák než fanoušek Reeda. Ale zjistila jsem v Netflixu, že spousta lidí, co tam pracuje, ho vlastně skoro uctívá jako boha, že opravdu je to jejich takový vzor a vyhledávají ho a zúčastní se akcí, kde on má různé řeči. A myslím si, že je to rozhodně genius, je to genius, myslím si, že ale je to vlastně normální člověk, který prostě měl něco věřil a šel si za tím a myslím si, že úspěch má, protože je to dobrý člověk. Si myslím já. Když mm se -hmm. Keď sa tak pozriete na to, ako je Netflix zriadený, ako to tam celé funguje a tak ďalej, čo by si z toho mali zobrať ostatné spoločnosti? Môže tak ako Netflix, alebo mali by sa k tomu ostatné spoločnosti približovať k tomu i systému fungovania? Alebo predsa je lepší ten klasický, klasický systém? Ako to vidíte? Já osobně klasický systém vyloženě, myslím, nemůžu. Myslím, že bych tam nemohla fungovat. Netflix je jedna strana extrému, ale nějaká normální studiová od 9 do pěti, kde jsou různé prostě uh, schůze, kdy musíme mluvit o věcech, které vlastně nejsou důležité, tak to zase mi přijde úplně ten druhý extrém. Já si myslím, že perfektní společnost je někde uprostřed. Um, Myslím si, že z toho, co Netflix dělá, bych rozhodně souhlasila s tím, že vybírají nejlepší lidi a že je nechají prostě tu práci dělat, že tam nikdo nestojí za váma a nekontroluje. Prostě musí věřit tomu, že toho člověka, co nabrali, že je dobrý, že ví, co dělá, že to je profesionál. Říct prostě, co, co ta práce obnáší a nechat ty lidi práci dělat. To, to se mně líbí. Na druhou stranu, některé ty požadavky. Prostě ty práce, jelikož oni jsou mezinárodní, takže vždycky někdy někdo pracuje, tak prostě pracovat 24 hodin, 7 dní v týdnu, myslím, není možný. Uh, myslím, že občas některé ty benefity, že to bylo skoro až vyhazování peněz uh, že by se to dalo klidně na půlku dát a furt by to bylo fantastický. Bylo by skvělé, kdybych měla takové prostředky, abych takovou společnost někdy mohla mít já sama, ale takové finanční prostředky asi mít nebudu. Ale mám tak nějak představu, co bych si z toho vybrala a co bych asi vyhodila. Uh -huh. Napriek tomu, vy už tam momentálně nepracujete. Jakým způsobem se udělal vlastně tento odchod? A byl to chcené, nechcené, jako to bylo? Myslím, že vlastně to všechno vyšlo tak nějak přesně, jak bych to chtěla, um, bez toho, abych o tom musela přemýšlet. Skoro bych řekla, že to bylo přesně tak, jako jsem tam začala, tak jsem tam i skončila, protože můj odchod z Netflixu vlastně byl v době, kdy um, covid, pandemie se rozšířila. A jak všichni moc dobře víme, tak první věc, co všude byla zakázaná, byly jakékoliv akce, což byl vlastně moje pracovní náplň. Uh, dělání videoprvků pro akce. Takže to prostě zmizelo a nikdo nevěděl, jestli vlastně budeme potřeba v nejbližší budoucnosti. Takže náš původní šéf vlastně předal náš tým někomu jinému, kdo nás chtěl jakoby přetrénovat nebo spíš přetáhnout pro věci, které by byly potřeba. A ta pozice byla taková, že mě už vůbec nevyhovovala, hodně cestování tam v tom bylo, takže vlastně tenhle ten přesun a ten začátek pandemie jsem vzala jako, že um, se přesunu z té společnosti. Um, myslím, že to bylo vzájemné a, a vlastně perfektní. <laughs> ne, že něco dobrého z té pandemie, ale já nevím, jestli bych v tom Netflixu mohla deset let být. Mm -hmm. um, ta, ale jako za tu zkušenost to stálo, přála bych to každýmu. Myslím si, že to jako je rozhodně Něco, na co člověk nikdy nezapomene. Uh -huh. Čemu se momentálně věnujete? Momentálně pracuji pro Disney Studios, pro streaming platform uh, Movies Anywhere, kde vlastně dělám uh, kvalitní controller, jak by se to řeklo v češtině. Uh, všechna, všechny videoprvky, které přicházejí na to streaming platform, musím zkontrolovat. Um, ne z kreativního hlediska, ale z technického. Jestli tam jsou nějaký video glitches, jestli zvuk je in sync, um, různý titulky, jestli jsou v pořádku, jestli prostě všechno vypadá tak, jak to vypadat má pro toho klienta na tom streaming platform, protože to je zase opačná pozice a jde to většinou skin na streaming platform. Takže v Netflixu jsem dělala ze streaming platform do kin a, a tady obráceně. A moje pozice vlastně je doma, všichni ještě pracujeme furt doma, takže všechno, co potřebuji udělat, mi přijde na tento laptop a i, i, velice se mi to líbí, hlavně proto, že ty hodiny jsou víc takový um, zvladatelný. Nemám sice žádný volna, kdy si můžu říct, jak chci a co chci a nemám žádný jiný tým, jsem tam na to všechno sama, nemůžu předat svoji práci nikomu, ale když prostě v 6-7 večer skončím, tak mám volno a to se mi líbí. Uh -huh. Rozumím. A čo, když nás momentálně sleduje nějaký mladý člověk, který, kterého těž by zaujímalo pracovat na také pozici, jako jste pracovali vy, a můžete mu dát nějakou radu, ako se tam dostať? Já bych řekla, že rozhodně nejdřív vybudovat to CV. Ta zkušenost to rezume prostě všechno, co vás zajímá, tak tyto pozice dělejte v profesionálním životě, abyste prostě měli tu zkušenost a věděli, co je potřeba. Já myslím, že pro mě pro Netflix hodně pomohlo nejenom to, co jsem dělala, že jsem to dělala už 10-15 let, ale že jsem tam měla prostě jména nějakých těch větších studií, co přece jenom je to občas o ménech. Lidi se kouknou a já jsem pracovala na John Wick nebo nějakých těch větších movies a lidi to prostě vidějí. Takže bych řekla, nestane se to hned, dejte své práci 5-10 let a buďte nejlepší a pak pošlete rezumé do Netflixu. Vy jste hovorili, že počas té spolupráce s různými filmovými hvězdami, že tě největší hvězdy jsou ty nejhorší. Uh, to ma trochu prekvapilo, lebo aspoň já z iných, aj z iných profesí, častokrát ti ľudia, ktorí sú na vrchole, sú, sa tam dostali aj preto, že mali nejakú sebareflexiu, nejakú pokoru a tak ďalej. Tak to vo filmovom priemysle nefunguje? Myslím si, že ne. Myslím si, že ne. A speciálně, když se to týká lidí, kteří nejsou před kamerou, ale za kamerou. Režiséři, producenti, Ty mají hodně ego, myslím. A myslí si, že vědí nejlíp. A většinou vědí nejlíp, ale někdy nevědí tu situaci, že nemůžou mít všechno, jak si to představí, protože ta situace je taková, a jiná už nebude. A myslím, že takový lidi se hrozně neumí přespůsobovat ničemu. Kor myslím, v Americe, v Los Angeles, jsou zvyklí mít, uh, co si přejí a z technického hlediska to prostě vždycky není možný. Protože technologie je jedna a, a nemůže mít změnit. Takže myslím si, že lidi před kamerou herci jsou většinou mnohem um, Uh, lehčí na spolupráci než ty velký lidi za kamerou s těma budžetama, s těma penězma a s těma velkýma rozhodování. Rozumím. A funguje to v tom filmovém prémysle tak, že když je, dajme tomu, nějaký herec, ale je o něm známe, že je, dajme tomu, namyslený a tak ďalej, že ho, dajme tomu, na nějaký film kvůli tomu ani nepozvu, že si povedia dobře, alebo je to tak, že prostě si velké meno a můžeš si tu robiť kvázi čo chceš. Ako, a, aká je tam tato tá, kultura? Myslím, že speciálně v Netflixu oni si zakládají velice na tom, že pro svůj talent udělají cokoliv. A ten talent si může vymyslet cokoliv a my, jako pracovníci Netflixu, to musíme splnit. Takže bych odpověděla, ano, talent si může přijít a dělat, co chce. Když se bavíme o těchto interních záležitostech, tak velou lidi zajímá, proč například z Netflixu miznou oblubené seriály. Myslím, že přátelia. Uh, Před pár rokmi Teraz ďalší obľúbený seriál How I Met Your Mother, který jsem ještě já pozerával počas studia. Uh, uh, proč si radšej neudržia tyto kvalitné seriály a dávají tam nové, které, nazvíme to tak, možno nejsou až také kvalitné? To je velice zajímavé, protože tohle byla vlastně první věc, co já jsem se taky chtěla dozvědět, když jsem pracovala, začala pracovat v Netflixu. Protože, jak říkám, byla jsem divačka a nechápala jsem, proč... Váječní seriály jsou pryč. A byla jsem na jednom takovémhle meetingu s Reedem právě a zeptali jsme se ho. A on prostě naprosto lehce odpověděl, že on je v biznisu, aby vydělával peníze. A má na to důkazy a statistiky, když některé seriály peníze už nevydělávají, nebo lidi přestali koukat. A on řekl: Já nejsem charity, já tady nejsem, abych lidem dával um, zadarmo entertainment, zábavu. Já jsem tady proto, abych vydělával. A řekl, vlastně mi jedno, jestli to bude kvalitní kontent nebo ne, hlavně, že miliony a miliony lidí na to budou koukať. Aha, takže možno i my, když si myslíme, že to není kvalitný obsah, tak oni to mají podporené datami a ty peníze jim to zarobí, těch divákov to má a tak dále a tak dále. Když se vy, vy jste pracovali i vo filmových štúdiách, teraz pracujete v Disney ⁇ albo? v spoločnosti, ktorá nejakým spôsobom kooperuje s Disney+, Plus, uh, ktorá je teda za, Netflixem, Netflixom, samozrejme ten Netflix má najviac tých platených zákazníkov. Je to tak, že keď vidíte, ako to tam funguje, že ten Netflix naozaj bude iba růst, alebo sa tie iné spoločnosti na nich môžu dosiahnuť, jako je Amazon, HBO a tak ďalej? Já myslím, že Netflix je tak hrozně vepředu, Takový takovej má náskok hrozný, že co se týče prostě čísel lidí a i jak vy sám říkáte, že o Netflix funguje i v Evropě, to je jediná společnost, která takovejhle má rozsah. Takže si myslím, že, tako, že to, že jsou takhle mezinárodní, oni produkují shows na celém světě ve všech možných jazycích. To je prostě pro americkou společnost a studiofilmový nevýdaný. To je takový prostě biznis, Geniální um, krok, že že si myslím, že na ně hned tak někdo nedosáhne. Mm -hmm. Myslím si, a to řekl i Reed na jednom z meetingů, on řekl, že jediný, koho se bojí, je YouTube. Protože YouTube dělá víc a na věcí škále to, co on se snaží dělat, aspoň trochu kvalitně, a jeho to víc stojí, řekl. Mm -hmm. Ako vy uh, vnímáte YouTube? Uh, hovorí se, že sice, že to je možno taká televízia pre dospělých a tak ďalej, že už možno tie, mladší ročníky jsou na TikToku, má YouTube podľa vás nějakou žiarivú budúcnosť, lebo oni sa, tie rôzne platformy sa tak nejako prelinkovávajú, aj tie sociálne média, tak ako, ako vy vnímate, kde je ta e, kde je ta budúcnosť toho video obsahu? To je zajímavé, že, že tohle se mě zrovna zeptáte, protože jak já jsem se vůbec dostala do streaming vlastně biznesu bylo před 15 lety 2007 můj první dokument byl o YouTube <laughs> a já jsem vlastně byla několik let jenom na YouTube a jenom na tom platform a hrozně jsem to studovala a doteďka si myslím, že to je nejlepší platform na světě protože za ten content YouTube neplatí Přestože se snažil, snažila něco takhle dělat, produkovat, tak vlastně ten největší content jsou lidi, kteří to dělají sami. Oni je ohodnotí jenom, když jim přivedou dostatečných diváků. Jinak vlastně se vůbec nemusí zúčastňovat. Je to zase mezinárodní, je to po celém světě v různých jazycích a není tam moc limit na to, co tam může být. Takže já si myslím, že YouTube vždycky bude v nějaké formě, se to mění. Taková, jako byla YouTube před 15 lety, taky už nebude. To byl takový underground prostě website pro umělce. Teď je to hodně zkomerciovalný, ale myslím, že tam furt člověk může najít přesně to, co hledá. Kdokoliv. A to, myslím, je lehčí než na Netflixu nebo kdekoliv jinde. Myslím, že to byl dokument o youtuberoch s názvem Butterflies? Ano. Ano, přesně tak. Ano. Uh... Avšak YouTube tiež sa mení v priebehu času, možno diváci to až tak nevidia, ale ten trend ide skôr štýlom, že YouTube má rád naozaj, chce sa tiež přiblížit tej televízii, to znamená, že dáva väčší priestor, uh, dajme tomu nejakým, aj, aj televíziám napríklad, nech tam publikujú svoj obsah, proste chce mať kvalitný obsah a už netlačí ako keby tak tých nezávislých tvorcov. Myslíte si, že toto je chyba? Lebo niekto to označuje, veď přece na tom YouTube vyrástol, hej? Že si nejaký chlapec a tak a a spravil prostě v detskej izbe a robili, robili rôzne blbosti, tak ako sa teraz robia na Netflixe. A že ten YouTube to prostě pušoval, dával to do tých trendov a tak ďalej. Kdežto keď si pozriete teraz tie trendy, tak tam sú väčšinou platformy, ktoré dávajú videa pravidelne, musí to mať nejakú dĺžku a tak ďalej a tak ďalej. Čiže zabíja táto, policy vlastně YouTube v dlhodobom meradle? Určitě jo, určitě. Jako samozřejmě, jak říkám, ta YouTube se hrozně změnila a je hrozně komerční a prostě ten kvalitní obsah, co já si myslím, že tam bejvával, tam pořád ještě je, ale člověk musí opravdu hledat. Není to, jak říkáte, že YouTube by vám to předhodila. A, ale já si právě myslím, že to neznamená, že YouTube nebude dál Pokračovat úspěšně, protože oni nezakazují nikomu, co tam může být za content. Takže tyhle umělci a kreativní lidi a underground, prostě tvořiví uh, filmaři, tam furt jsou a furt to používají pro své publikum a uh, můžou si stěžovat, že nejsou um, tak podporováni YouTube, ale tak to chodí se vším, že na světě všechno, co začne underground, vlastně všichni chtějí nakonec nebýt underground a být commercial a dělají takový umění nebo takový content, aby co nejvíc lidí na to koukalo. A to platí pro všechny, to platí pro umělce, pro spisovatele, pro hudebníky, pro režiséry, který začali Spielberg, co začal a, a co dělá. Mm -hmm. Já jsem třeba jako dobrý, dobrý takovej, asi example by byl No Nomadland film, co minulý rok, nevím, jestli jste ho viděl, ale mně se hrozně a byla to prostě režizérka, která si dělala, co chtěla a dostala, dostal Oscara a, a její druhý film, co teďka už vyšel, je vlastně hrozně komerční a já jsem, bych na něj ani nekoukla, kdybych nemusela popravdě pro práci. A někomu jsem říkala, a takhle prostě Hollywood ničí talent, ale to není pravda, talent nebyl zničený. ty peníze, zničejí ten talent, že najednou máte tyhle neomezené peníze a už nemusíte vymýšlet nějak vyloženě moc umělecky, jak to udělat. Takže to tak funguje pro všechny a pro každýho, ale myslím, že YouTube furt tam má, já koukám na YouTube velice často a mám tam svých pár oblíbených prostě tvořivých lidí a nejsou to žádný z těch velice populárních. Rozumím. Uh, hovorí se, že nějaké ty trendy, které vzniknú v Amerike alebo ktoré sú v Amerike, sa časom dostanú k nám, že sme o pár rokov, tak povediať, pozadu v tomto. Čo vy vnímate ako taký momentálny trend v Amerike, čo sa týka videotvorby, ktorý by sa dostal k nám? Je to napríklad uh, youtuberi typu ja neviem, Emma Chamberlain, ktorá vlastne ukazuje svůj život úplně bežný, neprikrašluje ho nějako a tak dále, že ukazovat jako keby netu tu žiarivou stránku, dajeme tomu toho celebritného života, ale takovou tu albo alebo co alebo je ten trend podle vás? Já si myslím, a tohle je teda jenom opravdu můj názor, úplně zas o tom moc nevím, ale myslím si, že vždycky dobrý ukazatel je, na co koukají mladí lidi nebo děti. A myslím si, že ty jsou napřed a ty přesně vědí, o čem to bude a kdybych um, měla začít znova teďka, tak bych koukla na to, co moje dcera kouká. A jsou to všechno um, videa o videohrách, VR, technologie. A um, myslím, že tyhle věci teprve nabírají a že lidi prostě nebudou chtít jenom koukat, budou chtít být nějakým způsobem involved, aby to prostě byla, jestli to bude ta virtuální realita nebo jestli to prostě bude na půl něco na koukání a na půl videohra, aby člověk mohl nějakým způsobem měnit ten content. To si myslím já, že bude the next big thing. A už to víceméně někde je, ale nevím, jestli taky nejsem v takový tý bubble a že někoho jiného to třeba vůbec nezajímá. Ale já si myslím, že do toho bych dala uh, investice, kdybych začínala nebo se snažila dělat něco trochu jiného. To se stalo i v nějakých takých seriálech, že jste si vlastně mohli vybrat potom nějaké tři linie, dajme tomu, toho ukončení. Ale momentálně pri těch největších a tak dále jsem, to neviděl, že nějak ani v těch, streamingových platformách těchto nejznámějších seriálů se to neobjavuje. No, když jsem byla v Netflixu, tak tohle hodně začínaly, Bylo pár takovýchhle show, což nám způsobilo pro náš tým hodně problémů, protože vlastně ten konec mohl být jakýkoliv a kdo jsme my, aby jsme ho vybrali na to kino, že? Ale myslím, že to nedělali úplně správně, že to úplně ne neuchytilo a myslím, že to bylo proto, že přece jenom to nebyl dostatečný takovej uh, uh, rozsah toho, co si mohl ten divák vybrat. Stejně vám dali jenom tři třeba možnosti, jak to může skončit. A právě myslím, kdyby se to spojilo s nějakou tou VR technologií nebo videohrou, kdy si vloží ten divák možná může vstoupit do té story a změnit hodně všechno, co nejvíc, aby si udělal vlastní konec nebo vlastní průběh té story, tak pak, myslím, se to uchytí. Ale to, že režisér udělá tři, tři různé konce, si myslím, není dostatečný, Uh, dostatečný chyták pro lidi, co chtějí mít kontrolu nad tím, na co koukají. Rozumím. Paní Brim, každý u nás v našich rozhovorech může na závěr dát nějaký odkaz našim divákům, prostě povedat čokoliv. Nech se páči, je to na vás. <laughs> um, Vy jste měl tolik dobrých otázek, že myslím, že jsem řekla skoro všechno, ale myslím, že někdo, kdo se na tohle dívá a zajímá ho to, tak asi jedinou věc, co bych řekla, pokud. Si za ničím jdete a chcete se někam dostat, tak se to nemusí stát dneska nebo zítra, nebo příští měsíc. Aby lidi prostě dali čas tomu, co chtějí. A když se to stane za 10 let nebo za 20 let, tak je to taky dobrý. Takže myslím, aby prostě lidi jenom šli za tím, co je baví a dělali to, co je baví. A to, co se má stát, přijde eventuálně. Děkujeme mm -hmm. za rozhovor. Taky děkuji.